Tak ho tady konečně máme. Jedno z nejžhavějších zboží letošní sezóny. Myslím, že tuhle motorku nemusím nikomu vůbec představovat, protože už se o ní napsalo všude dost. Ale všichni jsou zvědaví, jak bude fungovat v reálném světě. No, mrkejte na tohle a držte se. To je slušný tanec. Nechci předjímat, ale myslím, že by se Tuono mohlo začít třást. Kdyby někdo náhodou netušil, co je tohle zač, tak to je Ducati Street Fighter V4S, 208 koní, 123 Nm, 209 kg natankovaná, přes 600 000 korun a technika tak blízko MotoGP, jak je to jenom u sériového naháče možný. Potřebujete vědět víc? Já myslím, že ne. To je slušný tanec. Teď jste možná na tom horizontu mohli vidět, co dělají ty křídílka. Nechci předjímat, ale myslím, že by se Tuono mohlo začít třást. To je neuvěřitelný u téhle motorky. Na to, kolik má koní, kolik výkonu se tam spe na to zadní kolo, tak to vůbec neparáčkuje, jenom se to hrne dopředu. Tahle motorka je prostě udělaná na rychlost. Není to Street Fighter, že by byl tak divokej, spurnej, zábavnej, ten je prostě rychlej a efektivní.